Studio Kalich Svobodného rádia uvádí cyklus Politický islám. Minulým šestým dílem cyklu o politickém islámu jsme ukončili samostudijní kurz politického islámu. Druhá část tohoto cyklu se bude věnovat právu šaria pro nemuslimy. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archivu Svobodného rádia. A nyní již pojďme ke třem dnešním kapitolám z knihy Právo šaria pro nemuslimy. Kapitola první. Úvod. Šaria v dnešní Evropě. Při pohledu na islám v dnešní Evropě vidíte, jak bude vypadat Amerika za 20 let. Proč? Jednání muslimů v Evropě je založeno na právu šaria, stejném právu šaria, které se dnes začíná uplatňovat v Americe. V určitých denních dobách se doprava v londýnských ulicích zastaví, protože muslimové zaberou ulice k provádění modliteb politický akt založený na právu šaria. V Evropě existují celé oblasti, kam nemuslimové v podstatě nemají přístup, včetně policie. Jedná se o uzavřené islámské enklávy, kde žijí jen muslimové. Jediné právo platící pro muslimy je založeno na právu šaria. Anglikánský biskup v Anglii vyzývá, aby pro muslimy platilo islámské právo. Biskup dodržuje právo šaria. Ve školách se mohou používat jen texty neodporující islámu. Toto je založeno na právu šaria. Křesťané mají zakázáno promlouvat k muslimům o křesťanství, nesmí jim ani dávat literaturu. Jedná se o politický důsledek založený na právu šaria, který je uplatňován britskými soudy. Znásilnění spáchaná muslimy jsou v některých částech Švédska tak častá, že švédská vláda zakázala policii při vyšetřování zhromažďovat jakékoliv údaje, které by poukazovaly na islám. Znásilnění je součástí islámské doktríny uplatňované vůči muslimským ženám. Hromadné muslimské demonstrace v Londýně požadují zrušení britského práva. A nastolení práva šaria pro všechny lidi bez ohledu na jejich náboženství. Toto politické jednání je založené na právu šaria. V některých anglických nemocnicích mohou během ramadánu, to je islámský náboženský svátek, nemuslimové jíst pouze na místech, kde je nevidí muslimové. Podřízení nemuslimů islámu je založeno na právu šaria. V britských nemocnicích jsou muslimské ženy léčeny pouze způsoby, které dovoluje právo šaria. Šaria v dnešní Americe Zde jsou události, které jsou nebo byly způsobeny právem šaria. 11. září 2001 džihadisté zaútočili na Světové obchodní centrum v New Yorku a zničili jej. Tento bezcitný čin byl ve shodě s doktrínou džihádu, která je součástí práva šaria. Útok představoval politické jednání, které bylo motivováno náboženským příkazem k vedení neomezeného džihádu. V Americe musí být učebnice schváleny islámskou radou. To je v souladu s právem šaria. Po zaměstnavatelích a školách v Americe se požaduje, aby poskytli čas a prostor k provádění islámské modlitby. Tyto požadavky jsou založeny na právu šaria. Americký bankovní systém se v oblasti finančního práva začíná podřizovat právu šaria bez znalosti toho, co znamená šaria celkově. Po univerzitách se požaduje, aby muslimským ženám poskytovali oddělené plavecké bazény i další sportovní zařízení. Nemocnice jsou žalovány za to, že neprovádějí léčbu, která je v souladu s právem šaria. Žádný vysokoškolský předmět neskoumá historii a doktrínu islámu kriticky. Dle šaria nesmí být islám nijak kritizován. Muslimské nadace poskytují finanční prostředky džihadistům, to jest islámským teroristům, v souladu s právem šaria. Na letištích se pro muslimy instalují umyvadla na nohy, což je placeno z amerických daní. To vše je v souladu s právem šaria. Americké věznice jsou hlavním místem, kde islám získává nové stoupence. Pracoviště se stávají islámskými modlitebnami tím, že poskytují zvláštní místnosti a přestávky v modlitbě. To je v souladu s právem šaria. Islámští uprchlíci si za lepším životem a zdravotní péčí přivážejí do Ameriky všechny své ženy. Americké úřady s tím nic nedělají, ani když jsou jim poskytnuty důkazy. Poligamie je čirá šaria. Válčíme v Iráku a Afghánistánu, abychom zavedli ústavy, jejichž prvním článkem bude nadvláda práva šaria. Proč je zapotřebí, abychom znali šariu. Islámští učenci tvrdí, islámské právo je dokonalé, univerzální a věčné. Právní normy spojených států jsou dočasné, omezené a jednou skončí. Povinností každého muslima je řídit se aláhovými zákony, šariou. Americké právo vytvořil člověk, Zatímco právo šaria je posvátné a pochází od jediného skutečného boha, Aláha. Šaria je založena na principech, které lze najít v Koránu a dalších islámských náboženských a politických textech. Americké právo a šaria nezdílí žádné společné principy. V souladu s právem šaria neexistuje svoboda vyznání neexistuje svoboda slova, neexistuje svoboda myšlení, neexistuje svoboda uměleckého projevu, neexistuje svoboda tisku, neexistuje rovnost mezi lidmi. Nemuslim, káfir, není nikdy roven muslimovi. Neexistuje jednotná ochrana pro všechny. Spravedlnost je dvojí. Jedny zákony platí pro muslimské muže, a jiné pak pro ženy a nemuslimy. Neexistují rovnocená práva pro ženy. Ženy mohou být fyzicky trestány. Nemuslimové nemají právo nosit zbraně. Neexistuje demokracie, neboť demokracie znamená, že nemuslim je rovný muslimovi. Ústava státu je člověkem vytvořený dokument nevědomosti, džahílí je, proto musí být podřízen právo šaria. Židé a křesťané jsou dhýmí, třetí řadí občané. Všechny vlády musí následovat právo šaria. Na rozdíl od obecného práva, šaria není výkladová ani nesmí být měněna. Neexistuje zde zlaté pravidlo chování, to je čiň ostatním, co chceš, aby oni činili tobě. Řešení. Informace obsažené v této knize jsou založeny na faktech a analytickém kritickém myšlení. Když ji dočtete, budete vědět, čím je šaria. Co je ještě důležitější, budete znát základy šarie. Budete rozumět tomu, jak funguje a proč ji není možné změnit. Vše do sebe zapadne a vy poprvé pochopíte islám. Tři pohledy na islám. Na islám je možné nahlížet třemi způsoby. Úhel pohledu závisí na tom, co si myslíte o Mohamedovi. Pokud věříte, že Mohamed je Aláhu v prorok, pak jste věřící. Pokud tomu nevěříte, jste nevěřící. Třetí úhel pohledu se týká těch, kteří se islámu zastávají. Zastánci nevěří tomu, že Mohamed byl prorok, ale jsou vůči islámu střícní, aniž by o islámu něco skutečně věděli. Zde je příklad těchto tří úhlů pohledu. V Medíně seděl Mohamed vedle své dvanáctileté manželky a celý den sledovali, jak mečem stínají hlavy osmistům židům. Byli jim stěty hlavy, Protože řekli, že muslim není Aláhu v prorok. Muslimové pokládají smrt Židů za nezbytnou, protože popírat Mohamedovo proroctví bylo a zůstává urážkou islámu. Židům byly stěty hlavy, protože takový je Aláhu v trest. Nevěřící se na tuto událost dívají jako na důkaz islámského násilí ve jménu džihádu a jako na špatný čin. Zastánci říkají, že se jednalo o historickou událost, že všechny kultury mají ve své minulosti násilí a nemělo by docházet k žádnému odsuzování. Ve skutečnosti ještě nikdy nečetli žádný ze základních textů islámu, ale mluví o islámu věrohodně a rozhodně. Podle různých úhlů pohledu bylo zabití 800 židů, tragédií, nebo dokonalým svatým činem, nebo další historickou událostí, přičemž byly spáchány i horší. Neexistuje správný pohled na islám, protože tyto pohledy nelze uvést v soulad. Tato kniha je napsána z hlediska nevěřícího. Tato kniha pohlíží na islám na základě jeho vlivu na nemuslimy. To také znamená, že náboženství zde nehraje velkou roli. Muslima sice zajímá islám jako náboženství, na všechny nevěřící však působí politická stanoviska islámu. Tato kniha se zabývá islámem jako politickým systémem, nikoli muslimy nebo jejich náboženstvím. Muslimové jsou lidé a liší se jeden od druhého. Náboženství je něco, co člověk následuje, aby mohl jít do ráje a vyhnul se peklu. Není užitečné ani nutné zabývat se islámem jako náboženstvím. O islámu musíme mluvit v politickém kontextu, protože se jedná o mocný politický systém. Kapitola 2 Co je šaria? Právo šaria je islámské právo. Šaria je základem každého požadavku, který muslimové vůči naší společnosti činí. Když požadují po školách, aby poskytli místnost k islámské modlitbě, žádají nás, abychom jednali podle práva šaria. Když muslimská žena nosí na hlavě šátek, jedná se o uposlechnutí práva šaria. Když naše noviny neotiskly dánské karikatury Mohameda, podřídili se požadavkům práva šaria. Když žádají po našich nemocnicích zvláštní způsob ošetřování muslimských žen, jedná se o šariu. Když musí být učebnice schváleny muslimskými organizacemi předtím, než se začnou používat v našich školách, Děje se tak v souladu s právem šaria. Útok na světové obchodní centrum byl spáchán přesně podle pravidel války džihádu, které najdeme v právu šaria. Právo šaria je základ pro náboženský, politický a kulturní život všech muslimů. Právo šaria je v Americe uskutečňováno čím dál víc. A zatím neexistuje žádné povědomí o tom, čím šaria ve skutečnosti je, protože veřejné, soukromé ani náboženské školy o ní neučí. Dobré zprávy. Nejjednodušší způsob, jak se něco dozvědět o islámu, je prostřednictvím práva šaria. Tím, že se dozvíte něco o šarii, jste uvedeni do problematiky Koránu, a Mohameda na praktické úrovni. Když znáte šariu, islám dává smysl. Většina lidí je přesvědčena o tom, že islám je obtížné nebo dokonce nemožné pochopit, ale když rozumíte jeho principům, je islám ve skutečnosti velmi logický. Je založen na odlišných pohledech na lidstvo, logiku, vědomosti a etiku. Jakmile pochopíte tyto principy a logiku, budete nejen schopni vysvětlit to a proč se děje, ale také předvídat, co bude následovat. Pochopení zdrojů Než dokážete pochopit šaríju, je potřeba seznámit se se třemi knihami představující její základ. Každé usnesení nebo zákon v šaríji se odkazuje na Korán nebo Sunu, dokonalý příklad Mohameda, který můžeme najít ve dvou druzích textů, v hadísech a síře. Každé právní nařízení v islámu musí mít svůj původ v Koránu a Suně. Sunu známe proto, že známe detaily Mohamedova osobního života, víme, jakým způsobem si čistil zuby a kterou botu si obouval první. Známe Sunu, protože máme k dispozici Síru a Hadísi. Pravděpodobně si myslíte, že Korán je Bible islámu. To není pravda. Biblí islámu jsou Korán, Síra a Hadísi. Tyto tři texty můžeme nazvat trilogií. Korán představuje nepatrnou část, pouze 14 z celkového počtu slov. Doktríny islámu. Texty věnují se Suně, síra a Hadísi, tvoří 86% z celkové psané doktríny islámu. Islám tvoří ze 14% slova Aláha a z 86% slova Mohameda. Šaria není ničím jiným než zhuštěním a rozšířením Koránu a Suny. Proto je nemožné pochopit šaríju bez znalosti toho, co se píše v Koránu, Hadísech a Síře. Na následujících stranách uvidíte, že mnoho odstavců má číselný ukazatel, který odkazuje na původní zdroj. Kniha The Lines of the Traveler je klasický právní text šarie. Jedná se o velmi věrohodné dílo, ověřené a uznané pěti největšími islámskými učenci současnosti. Je to kniha napsaná ve 14. století, které se na 12 stranách věnuje tématům jako politická nadvláda nad nemuslimy, modlitba, džihád, poslední vůle a pozůstalost, trestní právo, soudní řád nebo využití půdy. Obsahuje jak zákonné ustanovení, tak teologii. Zde je typický odstavec. 08. 0. Zřeknutí se islámu. 08. 1. Když se osoba, která dosáhla puberty a je duševně zdravá, dobrovolně zřekne islámu, zaslouží si smrt. Půchárí. 9, 83, 17. Mohamed. Muslim, který připustí, že neexistuje žádný jiný bůh než Alách a že já jsem jeho prorokem, nesmí být zabit s výjimkou tří důvodů: jako trest za vraždu, cizoložství a zřeknutí se víry. Odkaz 081 je číselný ukazatel, v psaném právu šaria The Reliance of the Traveller. Text je rozdělen na oddíly A, B, C a tak dále. Toto konkrétní tvrzení lze nalézt v oddílu 0, sekci 8, pod sekci 1. Pomocí číselného ukazatele 08.1 se můžeme odkazovat přímo na uvedený zdroj. Ve výše uvedeném případě máme nejen nařízení, že odpadlíci, to jest lidé, kteří se zřekli islámu, mají být zabiti, ale máme také podpůrné tvrzení, které lze nalézt v hadísu, svatém textu používaném společně s Koránem. Hadísi popisují, co Mohamed udělal nebo řekl. Tento konkrétní hadís, pocházející ze sahých al-Bukhari, jedné ze šesti kanonických sbírek hadísů v sunnickém islámu. Tyto prorocké tradice, neboli hadísy, byly sezbírány muslimským učencem Muhammadem ibn Ismailem al Bukharím přibližně 200 let poté, co Mohamed zemřel. Jedná se o nejvěrohodnější ze všech sbírek. Sahih znamená pravý nebo správný. Všimněme si číselného ukazatele 9, 83, 17. Toto referenční číslo funguje jako odkaz na kapitolu a verš, takže si můžete najít a přečíst originál. Všechny hadísi, včetně sahých albuchárií, lze nalézt na internetových stránkách mnoha univerzit. Zde je právo šaria podpořeno Koránem. 09.0. 0. Džihad. Džihad je válka proti káfírům za účelem nastolení práva šaria. Korán 2. 216. Je vám předepsán také boj, i když je vám nepříjemný. Je však možné, že je vám nepříjemné něco, co je pro vás dobré a je možné, že milujete něco, co je pro vás špatné. Jedině Aláh to zná, zatímco vy to neznáte. V tomto případě text Šarije definuje, co je džihád a poskytuje základní odkaz ohledně daného nařízení. Znovu můžete ověřit obsahovou schodu mezi verší Koránu a originálním zdrojem. Existuje ještě poslední typ odkazu na dobrovodný dokument. Zacházení s neposlušnou ženou M12, když si manžel povšimne náznaků neposlušnosti. Izák 969. Muži mohou některé věci zakazovat, neboť ženy jsou zajatkyně mužů a nedokáží se ovládat. Zde je obvyklé referenční číslo M1012, které se odkazuje na původní zdroj The Reliance of Traveller. Číselný ukazatel 969 je poznámka na okraji, která vám umožňuje nahlédnout do Sýry Mohamedova životopisu od Ibn Isáka a ověřit si zdroji věrohodný a směrodatný zdroj. Všechno, co zde čtete, může být nezávisle ověřeno. Informace jsou založené na faktech, analýze a kritické myšlení. Jde o přístup, který se hodně liší od toho, kdy se ptáte muslima nebo odborníka v uvozovkách odborníka na islám nebo šariju. Pokud muslim nebo odborník říká o islámu něco, co se liší od Koránu nebo Suny, tak se tato osoba mílí. Pokud odborník říká něco, co se s Koránem nebo Sunou zhoduje, má pravdu, ačkoliv jaksi nadbytečně. Jakmile znáte Korán a Sunu, další rady již nejsou zapotřebí. Politický islám Největší část trilogie nepojednává o tom, jak být dobrým muslimem. Místo toho se většina textu zaobírá bezvěrci. Korán věnuje 64 z celkového počtu slov nevěřícím, a trilogie jako celek jim věnuje 51 svého obsahu. Islám není jen náboženstvím. Jde o celou civilizaci s podrobným politickým systémem, Náboženstvím a právním řádem šariou. Mohamed kázal náboženství islámu v Mekce po 13 let a podařilo se mu konvertovat na islám 150 Arabů. Odešel do Medíny a stal se politikem a válečníkem. Po dvou letech jeho pobytu v Medíně byli všichni Židé zavražděni, zotročeni nebo vyhoštěni. V posledních devíti letech svého života se průměrně každých šest týdnů zúčastnil nějaké násilné události. Mohamed zemřel, aniž by nechal přežít jediného nepřítele. Nešlo zde o náboženský, ale politický proces. Džihad je politické jednání s náboženskou motivací. Politický islám je doktrína, která se zabývá nemuslimy. Mohamed se svým náboženským programem neuspěl, ale jeho politický proces džihádu slavil vítězství. Právo šaria je kodexem islámské civilizace. Politická podstata islámu je to, co tvoří hlavní rozdíl mezi právem šaria a židovským náboženským právem Halachou. Židovské právo o nežidech vůbec nemluví. A jasně říká, že právo dané země má přednost před Halachou. Šaria mluví hodně o káfirech a o tom, jak se k ním chovat, jak si je podrobit a vládnout jim. Šaria si přivlastňuje politickou nadřazenost nad ústavou. V šarii není pro nemuslimy nic dobrého, proto má každý nevěřící důvod znát právo šaria, zvláště pokud jde o politické. Vládní, regulační a právní záležitosti. Právo šaria je o nevěřícím stejně jako o muslimovi. Postoje a činy islámu ohledně nevěřících jsou politické, nikoli náboženské. Přestože šaria porušuje veškeré ústavní principy, je dodnes uplatňována, protože neznáme její opravdový význam. Šaria a její interpretace. Když jsou lidé konfrontováni s nepříjemnými verši z Koránu, tak obvykle tvrdí, že skutečný význam závisí na způsobu, jakým se text interpretuje. Po více než tisíc let je šaria oficiálním a předepsaným výkladem celého islámu. Šaria to je interpretace Koránu a Suny těmi nejlepšími islámskými učenci. Není potřeba snažit se o nějakou další interpretaci. Tato práce se dělá již po tisíc let. Nové otázky v islámu se musí ohodnotit a posoudit podle šarie, konečného a univerzálního etického kodexu pro celé lidstvo až do konce jeho existence. Šaria je založena na dokonalém neměném Koránu a Suně. Velká většina islámských učenců prohlašuje, že šaria je Aláhova vůle v minulosti i současnosti. Měla by být ve své současné podobě používána všemi národy jako jediné posvátné právo. Jakákoliv její změna nebo reforma se musí opírat o Mohamedu v Korán a Sunu, Přesně jako u klasického textu. Technické detaily. Pokud jste si v této knize něco přečetli a chcete se dozvědět víc, tak další informace můžete vždy dohledat podle číselného ukazatele na začátku odstavce. Příklady. Korán 1.2 odkazuje na Korán kapitolu Súru 1, verš 2. Izák 123 odkazuje na Izákovu síru poznámku na okraji 123. Buchárí 134 odkazuje na Sahých al Buchárí svazek 1 knihu 3 číslo 4. Muslim 012 1234 odkazuje na Sahých muslim knihu 12 Číslo 1234. Kapitola 3. Ženy. Islámští učenci prohlašují: Přikázání v šarí, které se týkají žen, jsou právní normou v islámských rodinách. Islám byl první civilizací, která ženám poskytla a zaručila jejich práva. Mohamed ukázal světu dokonalý příklad toho, jak jsou v islámu ženy chráněny. Muslimské ženy jsou drahocené, jako skvost musí být chráněny před špatnostmi světa káfirů. Práva muslimských žen pocházejí od Aláha. Právo šaria disponuje různými zákony pro různé skupiny lidí. Ženy patří podle šárie do jedné ze zvláštních tříd. Bytí manželky Ušlechtilý pohled islámu na ženy je uveden v jednom z veršů Koránu: Korán 4:34. Muži zaujímají postavení nad ženami proto, že Aláh dal přednost jedním z vás před druhými, a proto, že muži dávají z majetků svých závorce ženám, a cnostné ženy jsou pokorně oddány a střeží skryté kvůli tomu, co Aláh nařídil střežit. A ty, jejichž neposlušnosti se obáváte, varujte a vykažte jim místa na spaní a býte je. Jestliže vás jsou však poslušní, nevyhledávejte proti ním důvody. A Aláh věru je vznešený a veliký. Zacházení s neposlušnou ženou M10.12. Když si manžel povšimne náznaků neposlušnosti své ženy, ať už ve slovech, kdy mu chladně odpoví, přičem vždy odpovídala zdvořile, nebo když jí muž požádá, aby s ním šla do postele a žena oproti zažitému zvyku odmítne, nebo v chování, kdy si muž všimne averze vůči němu, když dříve byla laskavá a šťastná, upozorní ji. Aniž by se vyhýbal nebo jí byl, protože žena může mít omluvu. Varování může znít takto. Obávej se hněvu Aláha, neboť mám právo tě vlastnit. Nebo je možné vysvětlit, že neposlušnost ruší mužovu povinnost podporovat ji a dávat jí přednost před ostatními ženami, nebo ze ženě oznámit, tvá poslušnost je náboženskou povinností. Jestliže žena nadále vzdoruje, muž s ní přestane spát, nemá s ní sex a odmítá s ní mluvit a může ji i uhodit. Což znamená, že ji nesmí způsobit modřiny, polámat kosti, zranit ji nebo způsobit, aby jí tekla krev. Je zakázáno ji udeřit do tváře. Muž smí ženu udeřit, jeli neposlušná jednou nebo vícekrát, Ačkoliv míjenější výklad říká, že ji nesmí udeřit, dokud se neposlušnost neopakuje. Izák 969, on, tedy Mohamed, jim rovněž řekl, že muži mají právo nad svými ženami a že ženy mají právo nad svými muži. Ženy se nesmí dopustit cizoložství nebo se vůči ostatním sexuálně projevovat. Pokud takto učiní, budou umístěny do oddělené místnosti a lehce zbyty. Pokud se vyhýbají tomu, co je zakázáno, mají právo na jídlo a oblečení. Muži mohou některé věci zakazovat, neboť ženy jsou zajatkyně mužů a nedokáží se ovládat. Abu Davud 11 2142 Mohamed řekl, muže se nikdo nebude ptát na to, proč bije svou ženu. 762-132. Prorok řekl, nikdo z vás by neměl bičovat svou ženu, neboť muž bičuje otroka a zbývající část nemá s ženou pohlavní styk. Většina těchto lidí v pekle budou ženy. Postavení žen. V právu šaria je méně cené postavení ženy popisováno mnoha způsoby. 022.1. Nezbytná kvalifikace být islámským soudcem je, za A, být svobodným občanem mužského pohlaví. 049. Odškodné za smrt nebo zranění ženy je poloviční oproti tomu, jaké dostane muž. Bucháří 3:48 826. Mohamed se zeptal: Nemá výpověď ženy jakožto očitého světka poloviční váhu svědectví muže? A žena řekla: Ano. A Mohamed pokračoval: Je to proto, že mysl ženy je méně cená. I 10:3. Muslimové rozdělují společný podíl tak, že muž dostane část, jakou dostanou dvě ženy. Korán 4:11. A Alách vám stanoví o dětech vašich toto: synovi podíl rovný podíl dvou dcer, a tak dále. Tento hadí staví velbloudy, otroky a ženy na sobě rovné. Abu Davud 11 2155 Mohamed řekl, pokud se někdo z vás ožení nebo si koupí otrokyni, měl by říci, Aláhu, žádám tě o to dobré, co je v ní a její povaze, kterou jsi jí obdaroval. Uchyluji se k tobě před zlem, které je v ní, a její povaze, kterou jsi jí obdaroval. Když si muž kupuje velblouda, měl by jej uchopit za hrb a říci to samé. Ženy jsou podřadné mužům v inteligenci a náboženství. Buchárí 1.6.301 Během cesty na modlitbu Mohamed prošel kolem skupiny žen a řekl Ženy, věnujte peníze charitě a nebožákům, Protože jsem viděl, že většina lidí v pekle jsou ženy. A ženy se zeptaly, proč tomu tak je. Odpověď, jste příliš sprosté a neprojevujete svým manželům žádnou vděčnost. Nikdy jsem se nesetkal s nikým, kdo by tak postrádal inteligenci nebo byl tak neznalý svého náboženství jako ženy. Pozorný a inteligentní muž by mohl být mnohým z vás sveden na nesprávnou cestu. Ženy odvětily: Co přesně nám chybí v inteligenci nebo víře? A Mohamed řekl: Není pravdou, že svědectví jednoho muže se rovná svědectví dvou žen. Poté, co ženy potvrdili, že má pravdu, Mohamed prohlásil, to jen dokazuje, že ženy nemají dostatek inteligence. Není také pravdou, že se ženy nesmí během menstruačního cyklu modlit ani držet půst? Ženy řekly, že v tomto má Mohamed také pravdu. Poté Mohamed pravil: To jen dokazuje, že ženy dostatečně neznají své náboženství. Svědectví ženy má poloviční váhu svědectví muže. Korán 2, 282. Vy, kteří věříte, dáváte-li úvěr dlužníkovi na lhůtu stanovenou, zapište to. Nechť písař to mezi vámi se píše spravedlivě, nechť žádný písař neodmítne to napsat tak, jak jej k tomu Alách naučil, a nechť zapisuje, zatímco mu bude dlužník diktovat a nechť bojí se Aláha, pána svatého, a nechť ničeho z dluhu neubere. A jestliže dlužník je choromyslný či slabý, nebo nemůže sám diktovat, nechť diktuje jeho poručník a to spravedlivě. A žádejte dvou svědků z mužů vašich, nemáte-li dva muže, pak vezměte jednoho muže a dvě ženy z těch, které uznáváte za vhodné světkyně, aby, kdyby jedna z nich se zmírila, druhá ji mohla připomenout a tak dále. Zohavení ženských genitálí – ženská obřízka Je nešťastné, že se termín obřízka používá jak pro odstranění mužské předkošky, tak pro odstranění klitorisu ženy. Jedná se o dvě naprosto odlišné věci – Buchájí 7, 72, 779 Mohamed řekl Těchto pět zvyků je typickým znakem pradávných proroků. Obřízka Odstranění pohlavního ochlupení Zastřihávání knírku nakrátko Stříhání nechtů a depilace podpaží tento hadí se zmiňuje o obřízce ženských genitálií. Předpokládá, že muž i žena jsou obřezáni. Muslim 003 0684 Abu Musa poté řekl, za jakých okolností je koupel povinná. Aisha odpověděla, zeptal se z správného člověka. Mohamed řekl, že koupel je povinná tehdy, když je muž ve společnosti ženy a jejich obřezané genitálie se dotýkají. Obřízka je součástí práva šaria. Překlad do angličtiny s doplňující poznámkou je zavádějící. E4.3. Obřízka je povinností pro muže i ženy. U muže se obřízka týká odstranění předkošky penisu a u žen zahrnuje odstranění předkošky klitorisu, nikoli klitorisu samotného, jak někteří mylně tvrdí. Arabský originál ve skutečnosti říká E4-3. Obřízka je povinností pro každého muže i ženu, jedná se o uříznutí části kůže u želudu mužského penisu ale obřízka u ženy znamená odříznutí klitorisu. To se nazývá hufát. Tento úmyslně špatný překlad znesnadňuje pochopení práva šaria. Tento podvod se nazývá takia, forma posvátného klamu. V textu o bitvě u Badru je zmínka o zvyku odstraňovat klitoris. I. 564 Hamza řekl. Pojď sem, syne ženské obřezávačky. Řekl to, protože matka muže byla Um Anmar, ženská obřezávačka, žena, která prováděla dívkám obřízku v Mekce. Poté ho Hamza udeřil a zabil. O 12.0. Test za nevěru. O 12.6. Pokud je test ukamenování, musí být ukamenováni bez ohledu na počasí nebo na to, zda jsou nemocní. Těhotná žena nesmí být ukamenována, dokud neporodí a dokud je dítě nutné kojit. Muslim 017 4206 Za Mohamedem přišla žena a řekla Posle Aláhův, dopustila jsem se cizoložství a tak dále. Když ji přivedli, měla sebou dítě zabalené vládce a pravila. Zde je dítě, které jsem porodila. A Mohamed odvětil. Běž a dítě koj, dokud budeš mít mléko. Když žena přestala kojit, šla za ním s dítětem, které v ruce drželo kousek chleba. Žena mu řekla. A poštole Aláhův, zde je chlapec, kterého jsem přestala kojit a teď běžně přijímá potravu. Svěřil dítě jednomu z muslimů a poté oznámil test. Žena byla vhozena do příkopu o hloubce její hrudi a Mohamed lidem nařídil, aby ji ukamenovali. Vražda ze cti Vražda ze cti není v doktríně šarie zahrnuta přímo. Šaríja přikazuje, že žena je muži podřízena a dovoluje bytí ženy za účelem vymáhání nadvlády muže, ale neuděluje vraždě ze cti legální status. Neexistuje však trest za zabití toho, kdo spáchal cizoložství. O 5.4 Neexistuje žádný právní postih za zabití někoho, kdo opustil islám. Je lupič nebo je ve svazku manželském odsouzen za cizoložství a tak dále. E. 12.8. Mezi nedůstojné, ty jež mohou být zabiti, patří ti, kteří jsou ve svazku manželském odsouzeni za cizoložnictví a tak dále. Zdá se, že toto nařízení zahrnuje rovnocené tresty pro ženy i muže, Muž má však mnoho zákonných způsobů, jak mít sex, zatímco žena je striktně omezena na svého manžela. Z tohoto důvodu je mnohem pravděpodobnější, že bude zabita žena. Muž má nad ženou hlavní slovo a jeho postavení ve společnosti zavisí na tom, jak se ženy chovají. Gíra je posvátná žárlivost, dokonce i Alách má hýru. Hýra rovněž znamená sebeúctu a je základem pro vraždy ze cti. Všimněte si, že v následujícím hadísu Saidova výhruška zabít muže i s jeho ženou není zavržena, ale podpořena. Násilí jako obrana muslimské hýry je čistý islám. Buchárí 8, 82, 829 Abucháří 993 512. Said bin Ubada řekl: Jestliže uvidím nějakého muže u své ženy, udeřím ho ostřím svého meče. Tato zpráva se donesla k Mohamedovi, který poté řekl: Vy lidé jste udiveni Saidovou hýrou sebeúctou. Ve jménu Aláha mám více hýry nežli tento muž. A Alách má více gíry než li já. A díky své hýře spáchal Alách veřejně i tajně zakázané a ostudné skutky a hříchy. Většina vražd ze cti pochází z islámských společností. Třetí kapitolou z knihy Právo šaria pro nemuslimy pro dnešek končíme. Za týden budeme zase pokračovat a začneme kapitolou rodinné právo. Od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava. Setkáme se zase za týden v obvyklý čas. Do té doby vám přeji příjemné dny.